Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa z Islandu. Tentokrát se nacházíme poblíž vodopádu Seilandsfoss. Tady za mnou, nevím, jestli to teda uvidíte, jsou Vestmanerské ostrovy, ale o těch až někdy příště jako překvapení. Ale já jsem tady teďka zastavil kvůli tomu, že tady máme ikonu Islandu, mořského papuchálka, aby se všichni mohli vyfotit. Ten je teďka tady za mnou. Tady, tak už se mi tam moje super skupinka fotí. No a my za chvilku budeme pokračovat vodopádu, o kterým vám řeknu o trošku víc. Jenom jsem chtěl na úvod tady natočit, jak dneska zase máme krásně. Tak jsme se teďka přesunuli k vodopádu Seljalandsfoss. Můžete ho tady vidět za mnou. Tady. Tento vodopád je takovou nejvýznamnější, patří mezi nejvýznamnější lokality, nejhledanější na Islandu, kvůli tomu, že ten vodopád se dá obejít vlastně ze všech stran, dá se celý 360% obejít. Tak se na to budeme podívat. Máme fakt dneska zase nádherně, počasí nám vychází a potom zajdeme směrem od toho vodopádu, který je tady. Budeme dál, jako kdyby směrem na to smork do vnitrozemí, ale bude to jenom 2 minuty chůze a tam vám ukážu vodopád, který navštěvuje moc lidí a který přesně stýká, padá do jeskyně. Takže se máte na co těšit. Tak jsme teda všichni durch mokří, ale stálo to za to. No a my teďka pokračujeme tady 2-3 minuty chůze k vodopádu, který vlastně padá do jeskyně, jak jsem vám říkal. Bude tam takový, ne brodění, ale půjde se tam po kamenech v takové říčce, až se dojde k vodopádu, který vlastně spadá do té jeskyně a přímo na takový kámen. Je to strašně fotogenický a je to strašně hezký místo a spoustu lidí o tom místu neví, protože všichni navštěvují jenom vodopád, který je tady. Název už jsem vám říkal, tím vás nebudu zatěžovat. No a potom máme zase další asi 30-40 minut přejezd a podíváme se k dalšímu vodopádu, tentokrát k mohutnějšímu. Patří jeden z nejvyšších a je to Skogafoss. Popojeli jsme k vodopádu Skogafoss, který je 25 metrů široký a má 60 metrů na výšku. Ústí do něho řeka Skogar a tohle, tady to místo, je výchozí bod na trail Laugavegur, který vede vnitrozemí, má 70 km, vede přes toho smork, vede přes ledovce kolem Eyjafjallajökull a vede kolem Katly až do Duhových hor. Tak tohle byla taková kulturní vsuvka, protože já jsem vlastně tento trail šel od Skogafossu až do toho smorku. Já vám semka hodím teďka nějaký video, jak to vypadalo. První sníh. Může mít. Už bude snížeček za nama. A few moments later. Petruš, kolikáte je to sníh už? Moc krát, ej? 15. A mlha. To je drsný. To je prostě hrozný. Jakože doufám, že už za tímhle
kopcem nebude sníh, já nevím, jestli to mám ještě říkat, už jsem to řekla asi tisíckrát. Stolová hora. My jsme přišli skoro celou, to, co byla vidět ze začátku. A teďka se blížíme k jejímu konci a nevíme, co je na konci. 202, 53 102 kroků, 37,4 km, 196 poschodí, plus ve výšce 429 a maximálně bylo kolik? 1000, myslím 58. Mm-hmm. Takže klesáme dolů a je to nekonečný. A půjdeme do dalšího kempu, který je zdálnější, protože si potřeba umýt nožičky. Se uvidí, jestli to ještě zvládnu. To nevím, jestli dám. Tak co říkáte, šli byste taky takovej trail? Já na to vzpomínám, jednou bych ho chtěl ještě zažít. No, já vám teďka tady hodím nějaký videa od Skogafossu. A my pak vystoupáme tady po pravé straně schody a ukážu vám ho i ze zhora. Taková poslední vsuvka, doufám, že mě uslyšíte. Vidíte v mých videích, jak je Island nádherně zelený. A to je tím, že jsme tady v červenci. Mnoho lidí nabízí výlety v říjnu, v dubnu. Za prvé, my tady máme dnes 20,5 stupně. Za další jsou sluneční dny. Máme 22 hodin slunečního svitu a Island je krásně zeleně zbarvený. Když pojedete na podzim, na jaře, bude všechno šedý, budete mít málo slunečního svitu, protože bude začínat polární zima. Teďka je samozřejmě slunce nejvíc, co můžete zažít. Takže to jsem chtěl teďka říct, proč mi všichni píšete, kvůli čemu je třeba taková cena nebo maková, kvůli tomu, že jdeme v létě a ten Island stojí v létě za to, protože tohle je nádherné. Tak jste teďka mohli vidět super záběry ze Skogafossu. Patří mezi největší vodopády na Islandu. No a my se teďka budeme přesouvat k ledovci Sohheimajökull. Tak se máte na co těšit. Tak máme tady první soutěž na kanálu Cestuj s Honzou. Jsme tady teďka u Skogafossu. A co můžete vyhrát? První balíček bude tahle hezká magnetka z Islandu a tyhle pendreky. A druhý balíček, který můžeš vyhrát, bude tenhle pohled z Islandu, který ti sám pošlu z Islandu až na tvou adresu do České republiky. A k tomu dostaneš k pohledu tyhle super bombony opět s pendrekem. Jak zní soutěžní otázka? Jak se jmenuje sopka, která vybuchla v roce 2010 a zastihla leteckou dopravu na 24 hodin v Evropě? Odpověď mi píš dolů do komentářů pod video a já vyberu dva z vás a dostanu tyhle dva skvělé balíčky z Islandu. Právě jsme dorazili k ledovci Sohheimajökull. Je to 10-kilometrový jazyk ledovce, který je mezi Eyjafjallajökull a mezi Katlou. No a vypadá to, že se tady konečně může dronovat, takže drona mám sebou. Tak zkusím udělat nějaký záběry, pokud mi dron nespadne, tak tady budete mi záběr jenom z GoPro.
Tak záběry z drona se povedly, i když hodně fouká vítr, ale myslím si, že se vám to moc líbilo. No a my už jsme na cestě zpátky a já tady mám nejmladší účastnici, Izabelku. Začíří se, ahoj. Jak se ti tady líbí? Jo, je to tady výborný. Říkala mě před chvilkou právě, že miluje zimu, tak proto jela na Island a miluje výlety. Takže aj takový lidi, takový děti se mnou můžou jezdit a super si to užijou. My jsme popojili k vraku letadla Douglas DC-3 a jenom chci teďka říct, že si tady můžete vzít shuttle bus 2900 Islkon na jednoho, tam a zpátky a nemusíte jít 40 km pěšky. Ale my jdeme 4 km pěšky, protože cestuji s Honzou. To byla legrace, ale bude aspoň krásná procházka. Sice hodně fouká, ale to ničemu nevadí, je krásně. Mělo by nám to zabrat 50 minut tam. Tam předpokládám, že budeme cca 15 minutek. Uděláme nějakou fotečku a zase 50 minut zpátky. No a potom už pojedeme směr zase zpátky na naše chatky u Kveragerdy. Cestou se chceme ještě stavit na islandskou specialitu, to vám natočím. Já natočím teďka vnitřek Douglasu, už je hodně rozebraný. Dřív za mě tady ještě byl vepředu kokpit a nějaká elektronika, ale už to tady visí jenom spíše na drátech. Každý se tady podepisuje. No takže už je tady spíše jenom trup letadla. Tady obal z motoru a kousek křídla a na druhé taky straně, ale už se to celkem opravdu rozpadá. No a to je vrak na Islandu, Douglas DC-3. Který letěl 73. z USA na Island a kvůli tomu, že nenašel letiště v Keflavíku, tak přistál tady. Tak my už jsme na konci dnešního dne a jsme teďka v Selfossu, tady v Pilsuvaginu. A oni tady mají super islandskou specialitu a to je jejich hot dog s hranolkama, s koktejl sousou a ještě to celý zasypaný takovou super posypkou. A já vám teďka ukážu, protože to tady všem chutná. Chutná vám to všem? Výborný! Je to výborný. A já vám ukážu, jak to vypadá. Tak, párek v rohlíku už je snězený. Vypadá to fakt šíleně, ale je to moc dobrý. Párek v rohlíku s hranolkama a s koktejl sosou. Ale ještě jedna věc, Islanděni mají hrozně rádi zmrzlinu. Já vám teďka ukážu takovou speciálku Isabudin, kde si můžete namíchat, co chcete. Tak jsem si dal shake peanut butter, doporučuju. Doporučuju hlavně tady ten Isabudin v Selfossu. No a my už jsme teďka u konce dnešního videa. Doufám, že se vám video líbilo. Takže hlavně nezapomeňte soutěžit, ať vyhrajete super dárečky z Islandu, který vám zašlu. Dejte like na video, přihlaste odběr a u příštího dílu z Islandu. Ahoj!